Čau, Honza Riáš. Dělám kvalifikaci pro Battle of Urpin a kategorie sport. Krasný hometown? Krasný hometown. Dobré. Tady máme 20-kilovou osu, power gears, 10-kilový kotouč a uzávěr. Na druhé straně to isté, to znamená 40 kg. Musíš na nich po slovensky, aby ti rozuměl. 40 kg. 40 kg. Druhá osa, opět power gear 20 kg, pánská 20 kg, kotouč. Kotoučík. Na druhé straně to isté, dohromady 60 kg. Bedna. Power gears. Nemáme tady metr, ale máme tady nastavený 24 palců. Jo. 24x 2,5, kolik to je? Jdeme na to. Jo, jdeme na to. Časoměra, vzadu. Takže 6 minut dám rap, 4 minuty. Dobre. Čas budeš mať pustený. Dobre, budeme ti to rád. Okay. Môžeme? Ne, ešte ne. Dobre. 10 sekúnd. Nadýchni sa a potom to. Easy.
stále to isté, stále to isté. Raz. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Ráda. To je. Three, two, one.
A poď. 3, 2, 1. To je.